Sál hostince u svatého Mikuláše v Hati se zaplnil nejstaršími občany obce. Všichni přítomní totiž přijali pozvání od obce na tradiční posezení. Podzim každého roku se tradičně setkávají naši seniori nad 70 let tady v krásném stánku v sále manželů Havlíkových. Je to v restauraci u svatého Mikuláše. Tohoto setkání se zhruba dneska zúčastnilo řádově 120 seniorů hadských, kteří mají nad 70 let. Místo v tento den bylo také na přání nejstarším občanům z řad žen i mužů. Tradice tohoto setkání je vždy tak, že vzpomeneme ty nejstarší přítomné, kteří jsou v tomto sále, to znamená všichni přítomní, jak ženy, tři ženy, tak tři muži dostanou malou pozornost od sociální a kulturní komise obecního úřadu, samozřejmě od obce. Celou událostí seniory provázel starosta obce, který je srdečně přivítal, ale také prošel s nimi budoucí kulturní, ale i investiční akce v jejich domovině. Jeho proslov korunoval závěrečný společný přípitek na zdraví. Takovéto setkání by se neobešlo bez výborného občerstvení. Poté už si mikrofon převzal pozvaný hudebník a nadaný hráč na housle. Večeři a pak nějakou kávu, zákusek a samozřejmě je tady taky připravená hudba. Karel Višnický, který nám pěkně a myslím, že v klidu pro seniory v klidu zahraje. Další část programu patřila ladnosti tanečního umění. Nazvu to Stardance seniorů, jednoho páru, který předvede tance latinskoamerické i klasiku. Pro seniory je to vždy krásné zpestření běžného dne a příležitost, jak se setkat s přáteli. Chtěl bych poděkovat v prvé řadě sociální a kulturní komisi při obecním úřadu v Hati za to, že připravili celou tu akci, že obešli, oslovili naše seniory a našim seniorům co víc přát, jenom hodně štěstí, zdraví a hojnosti Božího požehnání. Z Hati Markéta Plačková.